Tak zdravím všechny fanoušky Slovácka, jsem moc rád, že jste mi posílali dotazy a zkusím na co nejvíc z těch dotazů odpovědět. Tak pocházím z prostřední Bečvy, což je kousek od Rožnova pod Radoštěm. Tak fotbalu se věnuju úplně od malička, od nějakých 4-5 let až do teď vlastně, takže já jenom doufám, že zdraví bude držet a budu v tom dál pokračovat. Tak oblíbený zahraniční klub byl vždycky Barcelona a hráč byl Messi úplně od mala vždycky, takže to takhle máme, nic se nezměnilo a osobní cíl do sezóny, tak aby jsme hlavně, co se týče nějakého týmového úspěchu, dopadli v tabulce co nejlíp a aby ta sezóna celkově byla úspěšná, tak jako byly úspěšné ty předchozí a nejlépe, kdyby se mi k tomu podařilo dát nějaký gól a pomohl tomu týmu taky. Tak v kabině sedím, z jedné strany je Vlasiňovský a z druhé je Vechy. Přítelkyni nemám, tak jak už jsem říkal v předchozí otázce, že zahraniční vzory je Messi, tak i když uznávám oba dva, tak v tady tomhle, kdybych si měl vybrat, tak Messi. Tak fotbalový sen, myslím si, že jeden už jsem splnil tím, že jsem vlastně hrál v lize, v první lize v Česku, nicméně asi jako každý, tak má sen se dostat někdy do zahraničí a doufám, že se to jednou povede, ale nicméně momentálně myslím na to, kde jsem a chci odezdávat tady maximum. Tak na zápas asi už nikdy nezapomenu, jak už jsem říkal v několika rozhovorech, na ty zápasy oba dva s tou Spartou, co jsme hráli, protože byl vyprodaný stadion vždycky, takže na to už nikdy nezapomenu a myslím si, že ty zápasy byly takový nejhezčí doposud za tím, co jsem odehrál. Tak hudbu poslouchám, nemám úplně specifický jeden žánr, který bych poslouchal, ale rád si poslechnu od každého něco, takže ať už je to český rap nebo nějaký český klasiky, devadesátky nebo i zahraniční nějaký rap, tak mám takový všeho mix, bych řekl. Tak jídlo taky nemám úplně přímo, že bych řekl jedno jídlo, který mám nejradši, ale mám rád celkově italskou kuchyni, takže ať už jsou špagety, pizza, tak prostě italská kuchyně. Fotbalový vzor, asi takovej nejbližší, kde vlastně celou jeho kariéru jsem měl na očích, tak je to brácha, který hrál i tady ve Slovácku a momentálně hraje v Baníku, takže když bych měl říct jeden, tak bych řekl jeho. Tak samozřejmě lehké to úplně nebylo, protože v Baníku taky jsem tam působil asi 7 let dohromady, takže jsem tam něco zažil a doteď tam mám vlastně kamarády a trenéry tam, někteří trenéři tam ještě působí a furt tam jsou, takže vzpomíná to dobře, nicméně tehdy jsem necítil takové herní vytížení, jaké bych si představoval, takže jsem volil tu variantu sem do Slovácka, které o mě mělo zájem, takže jsem za to jedině rád teďka že jsem tady. Tak 24 číslo jsem vyfasoval od trenéra Palínka, vlastně měl to tady brácha, který působil, takže jsem to po něm zdědil a to číslo se mi líbí, takže zatím furt mám a nestěžuju si. Pocity do Ačka samozřejmě byly super, byl jsem za to hrozně vděčný, že jsem se mohl jít vlastně z toho Bčka vlastně a musím říct ale, že jsem si na to i chvíli zvykal, protože ty tréninky a celkově všechno tady, jak to funguje, tak je to velký skok, i ty zápasy, co se týče z třetí ligy do ligy, takže nebylo to jednoduché, nicméně jsem rád, že jsem se tady udržel a doufám, že se budu jenom neustále zlepšovat. Jo, tady je to super, je tady výborný, myslím si, že máme výborné podmínky, ať už to je, co se týče hřišť, stravy nebo regenerace, tak je to tady pěkný a myslím si, že si nikdo nestěžuje, máme tady všechno, co potřebujeme, takže doufám, že se co nejlíp nachystáme na tu ligu. Tak k fotbalu mě přivedl můj otec, takže vlastně jsme taková fotbalová rodina a vedl nás k tomu odmala, i nás vlastně jak mě, tak bráchu trénoval, takže začínali jsme tam v prostřední Bečvě oba dva a potom vlastně jsem šel do Valašského Meziříčí a posléze do Baníku Ostrava, kde jsem působil 7 let a pak z Baníku Ostrava jsem šel do tady na Slovácko. Tak kabina je tady super, je tady výborná parta a myslím si, že všichni táhneme za jeden pro vás.